Tak dobrý, už můžu, jo. Tak vás vítám u dalšího videa, který jsme se pro vás rozhodli natočit. A jedná se o video, kde bych chtěl zdůraznit, které tři věci nikdy nesmíte dělat, pokud bojujete nožem nebo se bráníte proti útoku nožem holýma rukama. Když na vás někdo útočí nožem, ať už zhora nebo ze spodu, tak vám ukážu teďka, jak to nikdy nemáte dělat, jak nikdy nemáte zastavovat útočící ruku. Zkusíme teda zhora ten bod. Tak, toto nikdy nedělejte. Když se pojáte na ten palec, že takhle zachytávám tu ruku toho útočníka, když tam takhle strčíte palec a on jde silou proti vám, může se stát, že se netrefíte a ten palec si vyvrátíte. A tím pádem jste prohráli, ten váš boj skončil, protože je to ukrutná bolest a od tu jeho ruku prostě nezadržíte. Totéž, když podá ze spodu, nikdy nedělejte toto. Nikdy nedávejte ten palec proti jeho útočící ruce takhle. Protože je úplně ten stejný problém. Vrátíte si palec, on vás bodne prostě do břicha. Teďka vám ukážu, jak správně se to má dělat. Pojďme ještě jednou zhora. Takhle. Vždycky dávejte ruku takhle napříč a pak to chytíte. Pak to chytíte. Toto je ze spodu. Takhle. Takhle vždycky zachytíte tu ruku. Buď už tam máte ten palec nachystaný, takhle to jenom obejmete, anebo tu ruku takhle vlastně jakoby odvedete stranou. Ale nikdy nedělejte tohleto, protože si zvrátíte palec a skončíte zbyt. Tak, další věc, kterou nikdy nedělejte, a já bych vám to ze srdce nedoporučoval, je takový ten karatistický kryt celým předloktím, kdy vlastně útočící ruku kryjete plochou tady toho předloktí. Postavit blok, to je první věc, jo. V žádném případě se blok nestaví takhle. Abyste ho chytli za ruku, to nedělejte, protože ta dláň, ta nová krycí plocha, za to vy se neschováte, jo. Ale vždycky tam musí celý předloktí, jo. Tak je úkaz, kdo dělal karate, jak to ví, že jo, to je kryt vlastně pro vrchní pásmo, jo. Čili hodím tam tenhle ten blok. Protože já vám řeknu proč, tady vám běží vřetení a zápěstní tepna. A když vám to ten útočník přeřízne, tak vykrvácíte během několika desítek vteřin. Vždycky tu útočící ruku s tím nožem vždycky zastavujte dlaní. Jo? Já vám teďka ukážu, nevím, jak se to jmenuje, protože nejsou karatista, takže já nevím, jak se to jmenuje ten karatistický kryt, ale vypadá to asi nějak takhle, proti útoku zhora. Karatisti to kryjou takhle. Když se otočíme trošičku sem, tak to kryjou takhle prostě celým tím předloktím. Jo? Když ten útočník opakovaně vás se snaží bodat, tak se může stát, že prostě ta jeho ruka si jede takhle přes to vaše předloktí a tím pádem prostě vám přeřízne tady ty tepny, jo. Takže pojďme ještě tak, jak jsme. Takže já vám teďka ukážu, jak to máte vždycky dělat tenhle ten kryt, jo. Pojďme. Vždycky kryjte dlaní. Jak to takhle vykryjete, tak to pak zachytíte tu ruku, anebo jenom to takhle zmáčknete, ale když se stane, že by ta ruka, nedej bože, sjela, tak jediný, co vám přeřízne, pořeže, tak je tady ta hrana, ta malíková hrana ruky, což není žádná katastrofa. Vždycky si musíte chránit tepnu, jo, protože na tom závisí váš život. Jo, takže, ještě jednou. Ne takhle, ale takhle. Jo? Poslední a třetí věc, kterou bych vám nikdy neradil dělat, je to, co jsem jakoby zachytil, že někteří instruktoři vyučují základní postoj při obraně proti útoku nožem, že prostě ten obránce se má postavit takhle, s dlaněma otočenýma proti soupeři, proti tomu útočníkovi. To nikdy nedělejte, když na vás někdo chce, když vidíte, že má nůž, protože zase mu nastavujete na obou rukou zápěstní tepny. Jo, když já si takhle stoupnu proti chlapovi s nožem, tak on udělá jednoduchou věc, udělá toto. A tím pádem jsem mrtvý, skončil jsem. Jo. Proto základní postoj proti útoku nožem je ten, že vy se postavíte a proti tomu útočníkovi obrátíte tady tyhle zbety rukou. Asi takhle. Jo. Takže když on na vás zaútočí nožem, tak jediný, co dokáže, když neuhnete, je, že vám pořeže zbyt rukou. Což sice je nepříjemný, ale není to taková tragédie, jako když vám se chytne prostě zápěstní tepny, jo? Takže znovu ještě jednou ukážu, toto nikdy nedělejte a stůjte takto.